Ahoj, vrátě z Austrálie a vítám vás u dalšího videa. Možná, že právě teď se chystáš do ciziny na delší dobu, třeba i na rok, a lámeš si hlavu, jak si zabalit kufr na tak dlouhou dobu, aby si nic nezapomněl, aby si byl připravený na slunce, zimu, déšť, do práce, na sport. A máš třeba jenom jedno zavazadlo, do kterého můžeš dát 20, možná 30 kilo a malý příručák, do kterého se vejde 5 kilo. Koukáš se do skříně, říkáš si, jak se asi tohle všecko vejde do tohohle jednoho kufru. A o tom bude dnešní video. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you do? Pracovní oblečení. Oblečení na sport. Do společnosti. Na léto. Oblečení na zimu. Bude pršet, takže něco do deště. Ale to není všecko, to jsou jenom oblečení. Co takhle boty? Nějaký sandále. Pracovní boty. Boty na sport. Boty do společnosti. Jak se to tam sakro má všecko vejít? To je nemožný. Co budu dělat? Co budu dělat? Já snad neodletím, to všecko se mi do kufru nevejde. Ale nezoufej, od toho jsem tady já, abych ti poradil, že většinu věcí stejně nikdy potřebovat nebudeš, tak na ně zapomeň! Takže ještě jednou, jak všecko to důležité zabalit do jednoho malého kufru, nebo pro někoho malého, pro někoho zbytečně velkého, celou svoji skříň, celý svůj dosavadní život zbalíš do kufru, zabalíš a jedeš do světa. Je to jednoduchý. Ve většině zemí světa mají obchody. To je překvapení, to si nečekal, co? Ano. Dokonce i v Austrálii tady jsou obchody a prodávají tady oblečení, boty. A je tady velký široký výběr a je to poměrně laciný, relativně raciný, takže když něco zapomeneš, tak se nemusíš bát, všechno se dá koupit. To nejdůležitější je, aby si měl pas a platební kartu. Všecko ostatní se dá koupit. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Pohodička, klídek, jak to zpívají v písničkách, veď, že majce tady snídá, jak jinak než v polžičkách. Pálím se na pláži a cítím se do slíně. Takže teďko trošku vážně, jak si zabalit teda na delší pobyt v zahraničí? Určitě bych doporučil v první řadě podívat se, kam vlastně jedeš a zkontrolovat si, jaký tam je celoroční počasí. A podle toho bych usuzoval, co budeš asi potřebovat. Já mluvím o Austrálii a hodně lidí si myslí Austrálie, panuje věčný léto, pořád teplo, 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 teplo. Ale není to tak. Jsou tu místa, kde je zima a dost velká. Třeba Sydney, Melbourne, Brisbane, tam můžou být kolem nuly a když fouká, tak je to hodně nepříjemný, hodně chladný. U nás v Cairns máme v podstatě jednoroční období teplo, teplo a větší teplo. Co bych určitě doporučil do letadla, do školy, vzít si jedny dlouhé kalhoty a nějaký svetřík, mikinu teplejší, to se ti bude vždycky hodit. Ať ve škole nebo v zimě, je tady večer 15 stupňů, když je hodně velká zima. V roce po dvou budu cítit, že je tady zima. Co dál? Vem si nějaký spodní prádlo samozřejmě, podprsenky a takové věci. Nějaký tričko, kraťasy, plavky, hlavně plavky bych si vzal. Klobouk, čepici, brejle a všecko ostatní už se tady dá koupit. Jestli máš doma věci a máš místo v kufru, tak určitě to dobal, dovaž to nějakým trikama. Ale zbytečně to netahej, opravdu v Austrálii jsou obchody, levné obchody, v kterých se dá koupit oblečení za dobrou cenu, levně a boty zrovna tak. A v podstatě, jestli žiješ v Cairnsu, tak tady potřebuješ boty na 3 měsíce, pak je zahodíš, koupíš další. Boty stojí, nějaký tyhle ty cvičky stojí $5, když máš rád ty thongs, to nosíš jenom mezi prstama. A dražší $20-30, někdy 50. Takže to není až taková položka. Samozřejmě, jestli máš doma věci, tak si je zabal. Záleží, kolik máš místa v kufru. Ale můžu ti říct z vlastní zkušenosti, že lidi přijedou ze spoustu věcí, které ani nepoužijou, pak je stejně vyhazujou. Takže nedělej si starosti s věcma, co tahat. Někdy je lepší míň než víc.
přicestuj kámo, dobrodružství zažiješ a nebude ho málo. Auta nejsou v modě, tady potřebuješ tanka, domoroci na lovu, tak bacha, letí bumerang. Nekoupej se přece dávej pozor u vody, když nežahne tě medusa. Určitě bych doporučil vzít si jeden nebo dva ručníky, jestli tam budeš mít místo, když ne, tak zase tady se to všecko dá koupit a není to drahý. Rozhodně nepotřebuješ ložní prádlo, to většině ubytování nebo ve všech ubytováních, hotelech, sharehousech, backpackerech mají, takže s tím se netahej. A samozřejmě se to tady taky dá koupit levně, takže pohoda. A nějaký tip, co rozhodně zabalit, není. Opravdu, bankovní karta to všecko zvládne.